Co se týče dnešního zápasu, tak samozřejmě v první řadě jsem rád, že jsme tenhle ten zápas mohli hrát i po té úmorné cestě, protože dneska jsme se potkali na nádherném stadionu vlastně se soupeřem, který měl prostě technicko-taktický velkou kvalitu a o to víc mě mrzí ten výsledek, protože myslím si, že do druhého gólu to bylo hrozně zajímavé utkání jakoby z obou dvou stran a tam vlastně začíná jakoby moje trošičku naštvanost, protože vlastně celou přípravu se zaobíráme přechodem do defenzívy a my si necháme dát vlastně 3 góly v rychlém sledu z breakových situací, takže to mě mrzí jako daleko víc než ta porážka. Samozřejmě, co mi ukázal ten zápas, tak je to, že prostě musíme furt pracovat, protože tam byly hrozně zajímavé věci. Prostě místo toho, aby jsme šli do vedení 1-0, tak samozřejmě jde soupeř. V tom byla vidět vlastně ta individuální kvalita těch hráčů. Na druhou stranu, my jsme se dneska vypracovali do brankových příležitostí a to mě těší, ale máme ještě týden a ono na to asi ten týden nebude stačit, protože ta defenzíva prostě v tomhletom novém mužstvu prostě bude třeba trošičku díl trvat, ale dneska mě vadilo i taková ta zarputilost, jo, protože v těch tréninkách a v předešlých zápasech těch dvou prostě jsme tam měli prostě touhu uspět a dneska jsme se vzdali za toho stavu 2-0. Takže to mě mrzí. A co mi to ukázalo? Jednoznačně to, kdo má místo jistý v této chvíli a kdo o něj bude muset v týdnu ještě bojovat. Ale tím, že to mužstvo je opravdu takhle věkově složený, tak si myslím, že v tom začátku té sezóny se to bude víc měnit. Samozřejmě my bychom to chtěli ustálit. Celá příprava se nesla vlastně jakoby v duchu tvorby nového mužstva a jednoznačně jakoby pracovitosti hráčů. S tím jsem normálně spokojený. Myslím si, že se vytvořilo jakoby zajímavý mužstvo a chci věřit tomu, že budeme vystrkovat růžky. A teď jde o to, říkám, prostě já bych chtěl, aby ty hráči byli hladoví a na tom jsme jako fakt pracovali, protože ta soutěživost je pro nás důležitá a věřím tomu, že to bude pro nás plus v té sezóně, na kterou se strašně těšíme. Důležitý pro nás v přípravě bylo, že jsme se obešli bez velkých zranění a vlastně celý ten 20členný kádr plus 3-4 mladí hráči vlastně zdravotně byli v pořádku, takže to je obrovský plus a jedeme dál. Prostě ty výsledky samozřejmě nebyly úplně ideální, ale zase se na to musíme podívat s tím, v jakých těch sestavách jsme hráli ty první zápasy a dneska vlastně tu generálku jsme hráli se soupeřem, který opravdu jakoby zázemím, výběrem, kvalitou byl hodně dobrý.